Ahoj lidi, dneska si otevřeme 10 Endangered Egg. Pojďme na první. To bude, už to bude. Je Kakapu. První naše vajíčko. Snad nám dneska padne legendárka, protože žádnou ještě z toho vajíčka nemám. Za hubou už to bude, co to bude? Už to je. Kalifornský kondor. To je taky dobré. Za chvíli už bude třetí. Tak uvidíme, co to je. Zase Kakapu, to nevadí. Za okolo aspoň můžu dělat na neon. Když máme kemp, tak ho necháme vyspat a počkáme, než se vylíhne. Už to za chvilku bude, prosím, ať něco nového. A černý tygr, ale to nevadí, to mám rád. Teď ho vysprchujeme, zase v kempu, a uvidíme, co dostaneme. Černý nosorožec, to jsme dneska ještě neměli. Teď naše vajíčko vyléčíme a zase se nám vylíhne. Tak co to bude? Něco nového, aspoň třeba ultra rare. To by bylo super. A je tam zase kalifornský kondor, tak asi ho můžu dělat taky za na neon. Teď se projdeme kolem parku, nebo aby se nám prostě vylíhlo to vajíčko. Chceme, ať už máme další. A dostaneme i za to dobré penízky, protože to je bonusový úkol. Co si myslíte, že tam bude? Snad tam bude něco dobrého. Ne, hlavně common, to bych nechtěl. Už se nám bude líhnout, co to bude, až to bude. OK, černý tygr. Tak to si uděláme taky na neon, v nějakém videu. Teď si doma zajezdíme v kočárku, aby jsme vylihli další vajíčko a to už za jako se blíží ke konci, to je moc smutné. A jako zatím žádná legendárka tu není, tak prosím, aspoň trochu štěstí, kdyby tam bylo. To vždycky dlouho trvá, než musíme skákat a běhat, protože to vajíčko vždycky nechce se vylíhnout hned. A to mě na tom nejvíce štve. Tak si chvilku za chvíli pojezdíme, však máme času dost. Ještě máme před sebou potom další dvě. No, tak co to bude? Prosím. Dobře, další Kakapu. To už je naše předposlední vajíčko, tak snad budeme mít ještě nějaké štěstí, no. Když tak pak uděláme nějaké další video, kdybyste chtěli. Tak, co to je? Co to je za zvířátko? Zase Kakapu, to už je po několikáté. Poslední vajíčko půjdeme umýt. Tak snad budeme mít trochu štěstí, no, z těch 10 vajíček. No. Musíme počkat, než se osprchujeme. Chvilku trvá tady tato malá sprcha. Kdyby jsme měli větší, což ta stojí zase penízka, ale si kupujeme vajíčka přece, no. Tak co to je? Co to je? Nosorožec, tak toho můžeme dělat neon. Tohle mi padlo, 4 Kakapů. 2 nosorožci, což za to jsem rád, ty se mi líbí. 2 kondoři, což to je taky super.
taky 2 černí tygři. Nakonec. Snad se vám to líbilo a chtěli byste další díl o otvírání vajíček, tak dejte like a odběr. A zatím ahoj!